Prosímte, toto je pokus o kvalifikaci na ten zimní brněnský souboj, nebo co to je? Jdeme, pojď. Jakože nula? Dobrý. Připrav se. 3, 2, 1, jedem. Ježí to, jo? Jo. 2 minuty jste. Minuta! Ahoj, Alčo, ahoj. Tady jenom, v pohodě. Dvě minuty. On tam natáčí, prosím tě, on tady bude křičit. Jo, to má na jedný závody. Stop! Čtyři minuty. Smoke.
5 minut. Patnáct sekund. Pět. Dva. Změna. Pět. Jedem. Oh.
10. Minuta! Deset. Tři, dva, jedna, jeden. Listen!
3, 2, konec. Ještě to jednou zmáčkni a vypíjí.